Čau závisláci, závislačky, vítám vás u dalšího videa z LCPDFR tutoriálu a dneska se podíváme na jeden super update toho Qualoutu, který je velice dobrý. Jmenuje se Slow Dead Weapon, momentální verzi 3.0.0 je přidán live menu, v kterém si můžete upravovat zbraně, sice jít přesně na hrudi, taky přesně na té hrudi budete mít, přesně na té vestě. Je to přesně to, co tomu chybělo a já vám ukážu, jak se to nainstalovat, jak se to funguje a jak se to ovládá. Jdete doma na this file, v popisu máte odkaz, jinak dáte agre download, dáte download, počkáte na čas, nebo plidnete klik here. Když tak učiníte, půjdete do své složky s GTA 5, kdy máte nainstalovanou, kdy vlastníte, kde ji máte. Otevřete si Slow Dead Weapon 3.0.0, otevřete si plugin a jenom co vezmete je složku plugin a vrznete to přímo do hry. Když tak učiníte, můžeme se posunout do hry, kde vám ukážu zbytek tohohle pluginu, tohohle updateu. Tenhle plugin jsem jinak točil, je v dokumentu, by měl být odkaz i na tenhle plugin, ale starší verze staršího videa. A teď vyšla vlastně tato update, který instantně hned točím. Tak když už jsem ve hře, za mnou je SWAT vozidlo, FBI 2. Vidíte, že mám zbraň na hrudi a že na té zbrani mám minimální odezvu. Když už se takhle připojíte do hry, máte takhle udělanou tu postavu a funguje vám to úplně perfektně, tak uděláte jednoduchou věc. Zmáčknete F5 a otevře se vám Slow Dead Weapon menu. Když tohle si to učiníte, tak půjdete a můžete si tu nastavit, co chcete. Já vám teda vysvětlím, co se tady nastavuje. Change Delete Weapon Key je vypnutí tyhle tabulky. Každý by řekl, že to je Escape. Není. Je to Backspace. Když kliknete na Change Delete Weapon, jako těch tabulky, napíše vám to, že to je Backspace. Když zmáčknete Backspace, tak se vrátíte zpátky. Když zmáčknete Backspace, zavřete tabulku. Když dáte F5, což je Change Menu Key, ve standardu vám to píše, že to je F5, jo? Takže když to zavřu, nic jsem nepřebindoval, ale můžu si tady live přímo ve hře přebindovat tuhle tabulku. Dále tady máte zbraň. Když si sednete do vozidla, jestli chcete mít na té hrudi dál, anebo ne. Když tohle odškrtnu, uložím, já to nemusím asi ani kládat, já vám to jenom ukážu. Půjdu, sednu si do vozidla a budu mít zbraň dále na hrudi. Víte, že ji normálně vidíte, jo? Když vylezu, mám zbraň na hrudi. Když půjdu zpátky k vozidlu, zmáčknu F5, dám si to zpátky. Samozřejmě zapnu tohle věc, opět uvidíte jednu věc, nebudu mít zbraň na hrudi, když budu řídit. Vystoupím, budu mít zbraň na hrudi. Velice jednoduchá věc, velice jednoduše to funguje, opět jednoduchý. Pokud nerad používáte flashlightu, můžete si ji tady vypnout. Nemusíte ji mít na té zbraně, vypněte si ji, nemusíte ji tam mít. Můžete ji vypnout nebo zapnout. Dále tady máte akceptovaný zbraně. A těch je hromada, jo? To máte tady ty všechny zbraně, které jsou akceptované s tímhle pluginem, jo? Tímhle pluginem, prosím vás, jo? Já mám karabit MK2, můžete tady mít SMGčka a víte, že tady spoustu zbraní, které si můžete s tímto pluginem akceptovat. A můžete si resetovat i vlastně základní nastavení. Dále tady máte AI setting. Když otevřete AI setting, tak v AI můžete nastavit vašeho partnera, vaši postavu vedle vás, kterou si tu můžeme spavnout. Uděláme to přes Ultimate Backup, spavneme si tady kolegu. Najmout kolegu, najmeme si jich třeba víc. Máme tady dva kolegy. Víte, nemají zbraně, není to nastavený, já teda udělám ještě jednu věc, aby to bylo aktivizovaný, budou mít stejný zbraně jako já. Tak, jsme na tom úplně stejně, já F5 otevřu AI setting. Když vypnu Enable to AI, tak AIčka by neměly
používat tenhle plugin. Vezmeme zbraň do ruky, AIčka vezmou zbraň do ruky. No, tak dobře, tohle není ještě asi vychytaný, nebo ještě se to musí uložit. Ale AIčka můžete vybrat i jejich loadout, jako jejich best loadout, co mají nosit, nebo tak. Můžete si tu nastavit, jestli AIčka chcete, aby měli zbraň, nebo neměli, můžete skopírovat i vaši pozici, což absolutně nechápu, jak funguje. A AIčka, jaký má akceptovaný zbraně, můžete jim změnit to na karabinu nebo cokoliv jinakšího, to je jedno. No, AIčko, když tu enablete, prostě tento plugin, aha, tady píše se dole, já jsem to teď nevšim, aby tahle věc fungovala, že nechcete, aby to fungovalo s tím pluginem, tak tam je napsáno, když zchangete, tak musíte restartovat tenhle plugin, takže bych musel jít a restartovat ten plugin, aby AIčka nepoužívali zbraně na hrudi a já jedinej používal zbraně na hrudi. No, to je moc pěkný všechno, ale jak si nastavím takhle přesně tu zbraně? Úplně jednoduše, vy tu máte Change Weapon Position. Když na to kliknete, pak se vám live prostě ukáže, že máte používat šipky nebo numerickou klávesnici. Když si podíváte takhle z boku na tu postavu a začnu používat numeriku jako numpad 6, tak vidíte rozdíl, který se děje. Ono to není úplně vidět, ale vidíte, že já mám tu brokovnici a ona se jakoby otočila. Z vaší strany je to spíš na druhou stranu, ale to je jedno, tam ten debil nemí zjít. A vidíte, že já otáčím takhle tu brokovnici live, takže já když tu zbraň dám, když já budu chtít, aby ta zbraň MK nebyla takhle na šikmu, ale chci, aby byla takhle na šikmu, tak stačí jenom takhle to takhle mít a potvrdit a dáte save. Když už to uděláte, vezmete zbraň do ruky a pustíte zbraň. A podívejte, zbraň se změnila. Je v jiný pozici. Můžete opět znova dělat to samý, akorát můžete si tu zbraň oddalovat a přibližovat. Oddalujete a přibližujete přes numpad 8 a numpad myslím, že 2 nebo 5, teď úplně nevím. A když víte, numpad 8 mi tu zbraň oddaluje a numpad 2 mi přibližuje. Což tedy znamená, že já si tu zbraň můžu libovolně upravit, můžu si ji dát na záda, jenom se tam naklikám. Podívejte, tak já se to tady připevním pěkně na záda, aby to tam tak nějak ladilo. Asi nějak takhle. Můžu si tu zbraň ještě trošku víc otočit. Můžu si ji zlomit, když máte numpad 9 a numpad 7, tak ji lomíte jakoby takhle. Což znamená, že si takhle můžete lomit, takže si na ty záda můžete přizpůsobit ještě víc. Takže já to dělám trošku takhle. Jo, a už vidíte, že tu zbraň budu mít takhle. No, teďko dám enter, dám save, dám lane position, vezmu zbraň, vrátím zbraň, mám ji na zádech. Doufám, že se vám líbilo, doufám, že se to like, odběr a sdílení. A proto, aby se vám akceptovali vlastně všechny AI settingy nebo vaše tyhle věci, stačí restartovat tento plugin a AIčka by měly normálně vlastně fungovat s nastavením, který chcete a vy si to můžete zároveň vlastně live upravovat. A to je všechno, co jsem pro vás chtěl. Tento update je fakt super, že to takhle můžete si live udělat. Podpořte výváře, podpořte mě lajkíkem, odběrem a sdílením, podívejte se na novou sérii Last Holiday nebo na Jedi Survivor nebo na jiné série a zatím čau.